Druhou adventní neděli se v kostele Nanebevzetí Panny Marie rozezněly kostelní varhany a uskutečnil se zde tradiční adventní koncert pod vedením pedagogů ze základní umělecké školy Friderika Chopéna. Dnes jsme se sešli v rámci adventu, v rámci takového adventního zamyšlení. Advent v naší době je spíš takovej, lidi ho mají za takovou dobu rozjuchanou, hurá, už budou Vánoce, téměř Silvestr. Ale advent naši předkové měli jako takovou spíš tichou přípravu na ty velké svátky, na Vánoce. A my jsme i ten náš koncert takhle pojali, takže varhany nebyly slyšet úplně v plném slavnostním lesku. Posluchači se usadili do kostelních lavic a nechali se unášet svátečními skladbami. Z kůru se linuly tóny klarinetu a sólový zpěv, který do kostela společně s varhany vnesl pravou adventní atmosféru. Vybrali jsme skladby, které naši předkové skládali a zpívali v době adventní nebo s dobou adventní nějak souvisely, anebo svým charakterem se do té adventní doby, do té přípravné doby hodili. Adventní koncerty se v kostele Nanebevzetí Panny Marie pořádají již od roku 2013 a dalším, řadu let proslulým koncertem, je koncert vánoční. Ten je vždycky pravidelně 25. prosince o 3:15. Sem lidi můžou přicházet, podívat se na jesličky a poslechnout si varhanní hudbu a vánoční hudbu. Předvánoční čas se každoročně v Mariánských lázních pojí s různorodým adventním programem, jehož součástí jsou tradičně všechny soubory základní umělecké školy Friderika Chopéna. Z těch asi pro naši školu nejhezčích koncertů nebo takových, tak je třeba vánoční koncert 14. prosince, který pořádáme v sále naší školy a je jich opravdu nepřeberně moc, můžete najít na webových stránkách. Milým překvapením byla letošní návštěvnost, která byla zaslouženou odměnou pro účinkující. Kostel, myslím, byl zaplněný. Z kůru jsme přeci jenom spíš sledovali svoje notové party, než jak byl, kolik přišlo lidí, ale myslím, že byla účast velmi, velmi hojná a že lidé opravdu pozorně poslouchali a nechali se tou atmosférou unést.